Ahojte, u mikrofonu Honza Kavlír. Nacházíme se v Činkáren Čambal u Mariana Čambala na Bikini Fitness Campu. Mariane, ahoj. Ahoj, ahoj. Jak vidíte, tak mám vedle sebe obrovského profesionálního kulturistu. Co ale ty děláš na tom Bikini Fitness Campu dneska? Tak já s Bikini Campem vlastně nemám nic společné, len nějakým způsobem pomáháme, aby to nějak fungovalo a aby to bylo zabezpečené po každé stránce. Dúfam, že dievčatá boli spokojné a že sa im to páčilo a že môžeme opakovať tieto kempy ďalej a ďalej. Přesně tak, Činkáren Čambal je jednou z pravidelných destinací pro bikini fitness kempy, které pořádá Saskia Cakoci s Igorem Kopčekem. Co to znamená pro tebe, jako pro člověka, který stojí za tady toho posilovnou? Tak já můžem len chválit spoluprácu s fitness školou, protože za dva týždne sa tu bude konať ten tréninkový kurz. Za ďalšie 2 týždne alebo za 3 týždne by sme chceli ďalší seminár, čo je také trošku prekvapenie pre ľudí, tak dúfam, že to všetko vyjde. Máme naplánované každý mesiac niečo spraviť pre tých ľudí, aby tá nejaká tá osveta a tá edukácia bola pre tých ľudí daná, že môžu sa vzdelávať a môžu príjmať ďalšie informácie, čo my keď sme nejakým spôsobom začínali, tak nebolo. A vlastně robit tu propagaci té kulturistiky ďalej. Přesně tak, Činkáren Čambal hostí celkem pravidelně jednou za 2-3 týdny nějakou větší akci, jsou tady známé osobnosti, které my všichni známe. Jsi na tady to pyšný, že ty tady to můžeš zprostředkovat těm lidem, mezi kterými jsi byl ty před 15-20 lety? Tak určitě jsem velmi rád, že to nějakým způsobem funguje a jsem velmi rád, že vlastně ty lidé přijdou a vlastně nezjištně bez nějakých nárokov na financie vědí, že je to pro lidi, že je to pro těch mladých lidí a aby jim to pomohlo v dalším napredování. Takže naozaj jsem velmi rád, že můžem být s tou součástí a samozřejmě nestojím za tím len já, ale velmi veľa lidí a ten kolektiv je naozaj super na čele s Igorom Kopčekom. Bikini kempy vlastně má na starosti Saskia, takže funguje to naozaj velmi dobře a lidé si to velmi chválí. Nedávno tady byl vlastně sraz, respektive seminář se závodníky Elite Pro, Milan Čížek, Michal Kryžánek, Aleksandr Hlobík, Adéla Ondrojevičová. Jaký je to hostit tady takovýhle hvězdy? A fakt hvězdy, které znají prostě lidi ze Slovenska, chtějí se s nima vidět. Tak určitě je to velmi dobrý pocit, ale musím povedať to, že títo ľudia nemajú nejaké hviezdne maniere, proste správajú sa úplne normálne a tí ľudia si to práve cenia, že sú takí ľudskí k ním, čiže je to veľmi dobré. Zmiňoval si prekvapení, nebudu sa te ptáť na to jméno, ale nejakú nápovedu bys nám dal? Tak myslím, že je to jedna z najväčších osobností v českej kulturistike, takže asi tak. Já se přijdu podívat, ty se přijdeš podívat. Já se určitě přijdem pozrieť, jasné. Máš nějaký velký sen spojený s takovouhle nějakou událostí v Činkáren Čambal, protože to, že jste tady měli na té otevíračce Toma Placa, to byla bomba. Chtěl bys, aby se ti povedlo ještě něco podobného? Tak keby se podarilo někoho z trojky z Olympie, tak bylo by to úplně super, no. Tak to je taky tajný sen, by som povedal. To by bylo super. Kdy tady bude zase nějaký další bikini fitness camp? Bude to ještě v tady tom roce? Myslím, že se chystá něco v auguste a do toho času vlastně budou viac ty semináře s těmi lidmi, aby se to nějakým způsobem naplnilo a aby stále se tu něco dělalo. Takže určitě, hovorím, na každý ten měsíc chystáme něco, takže určitě to bude zajímavé pro těch lidí a mají se na co těšit. Tak, z začátku se hlavně Igor snažilo to, aby Činkáren Čambal byla považována za meku kulturistiky. Ty jsi to takhle nikdy nezmiňoval, ale postupem času zdá se, Činkáren Čambal bude tou mekou, protože tady se pořád něco děje. Já nerád se k tomuto vyjadrujem, je to taký krehký lad, ale samozřejmě byl bych velmi rád, keby to bylo místo, kde se stretávají lidé, kteří tu kulturistiku mají rádi. Takže ak by toto znamenalo meku kulturistiky, tak byl bych rád. Já jsem rozhodně rád, děkuji ti za rozhovor a těším se, až se zase uvidíme příště. Děkuji, Maja. Ahoj. Děkuji.